Jenom na úvod, já bych vás poprosila, nechci žádnou interaktivitu, nechytejte si nosy, ani uši, ani oči. Jenom se zamyslete, kolik stojí hodina vašeho času? Za kolik byste byli schopni někomu dát hodinu času? Samozřejmě nemůžete. Dobré, odskočím. Už určitě všichni máte promyšlenou částku. Někdo myslel nad hodinovou sazbou, kterou má v práci. Někdo možná to ještě nadcenil, protože samozřejmě jeho čas je mnohem, mnohem hodnotnější. A je to takový zvláštní o tom přemýšlet, ale my přeci nemáme žádnou hodnotu času. Vždyť ten čas nemá žádnou hodnotu pro nikoho jiného, jenom pro nás. A naše takové životní snahy jsou, kéž by šel ten čas jako prodloužit. Kéž bych to, co normálně, kéž by šel nějak zastavit. Nebo nějak prostě matematicky posunout tak, aby hodina byla celý den a tak, že? Samozřejmě to nemůžeme. Ale můžeme to udělat jinak. Můžeme se snažit v jedné hodině prožít to, co normálně prožijeme za celý den, anebo v jednom dni prožít to, co normálně prožijeme za celý rok. Tuhle myšlenku teda, jestli si udržíte, já vám pak vysvětlím, jak to chodí, když jsem na závodě, když jsem na extrémním závodě cyklistickém, který je mnohem hodně dlouhý a hodně intenzivní. A tam opravdu ten čas jakoby se zpomalil a člověk pak na to vzpomíná s odstupem času a má pocit, že během jednoho roku prožil 10 let a nemůže si najednou vzpomenout, tyjo, to jsem fakt dělal před rokem, fakt to datumově je před rokem, ale myšlenkama už si prostě vlastně vzpomínáte na to, co jste všechno stihli za ten čas a říkáte si, teď to není možný, že se to za ten rok dalo stihnout. Samozřejmě jezdím na kole furt, protože kole je moje láska. A když vidím kolo, tak prostě na něj musím nasednout samozřejmě a pohybovat se vpřed. Takže očividně z toho plyne i moje práce, to jste už všichni tady pokoukali. Je to hodně špatná fotka, je autentická. Ta fotka je tam schválně. Já bych vás teďka chtěla navíst ještě na jinou myšlenku. Když jsem byla malá, strašný obdiv u mě měli horolezci. Strašný obdiv u mě měli sportovci. A já jsem toužila zažívat to, co oni. Ale nikdy nepřišel nikdo a neřekl mi, hele, nechceš jít a jít se mnou a vylezeme prostě na Mont Blanc. Nebo pojď a půjdeme spát do sněhu nebo tak. Ale já jsem tak strašně moc chtěla, že jsem se rozhodla, že půjdu. Ano, opravdu. Musíte ten prvotní krok, musíte udělat sami, protože on za váma nikdo nepřijde, nikoho nenapadne, že třeba je to váš sen. Takže jsem se rozhodla, že půjdu spát do sněhu, že to chci zkusit, jaký to je. A já jsem hledala někoho, kdo by chtěl jít se mnou a nenašla jsem tenkrát. Všichni mi říkali, že jsem blázen a že teda rozhodně ne. Ta fotka je hodně špatná, ale to, co tam mám, tak to je klasický bivák, batoh, který byl naložený na 25 kilo. Bláznoství, nikdy bych si nevzala tolik věcí už. Vpravo běžky, na kterých jsem furt padala s tím těžkým baťohem a mačeta, protože jsem si myslela, že bude super sníh udusaný a že si prostě postavím rádoby iglu, který už jsem teda tou dobou uměla postavit, uměla jsem v něm i přespávala. Stalo se to, šla jsem, odjela jsem z Prahy v pátek, v pátek večer už jsem byla v Jablonci nad Nisou, v horách. K mému neštěstí sníh vůbec nebyl takový, abych si mohla něco postavit. Takže jsem si jenom vykopala děuru, spala jsem v prašanu. A ještě ke všemu v 5 ráno začalo pršet. Já jsem měla ustáno pod stromem a všechen sníh, co byl na tom stromě, jsem samozřejmě svalil na mě. Vtipný, prostě klasický začátek vždycky chyby. Nic jsem si nezjistila, mladá holka, hloupá. A ale, no a tak jsem v 5 hodin ráno byla jenom vzhůru, klepala jsem se, čekala jsem, abych se mohla zbalit a v 8 hodin na otvírač se čekat na teplý čaj v jedné boudě, která byla poblíž. Proč vám to povídám? Vrátila jsem se a řekla jsem si, už nikdy. Hrozný zážitek. A s odstupem času, já jsem na tohle to vzpomínala.
A už za týden později jsem tam byla znova, samozřejmě. Protože to bylo tak silný, že to ve mně nemělo vůbec negativní, jako... Vůbec to pro mě nebyl negativní zážitek. Takže jsem se musela vracet a vlastně zažít znovu něco tak silného, něco, co pro mě bude jako zase jako další cíl. No a shodou okolností teda jsem se dostala k kolu a dostala jsem se k dalším výzvám. Já jsem asi lovič výzev, dá se říct. Takže nejdřív pro mě byla výzva 50-kilometrový závod, pak závod na 100 km, pak závod na 24 hodin. No a pak už jsem odjela několik takových závodů a říkala jsem si, jo, tak zkusím jeden z nejextrémnějších závodů v Evropě, co tady máme, pojedu 1000 mil. Co mě tenkrát hodně překvapilo, už jsem toho měla za sebou fakt docela dost, ale bylo mi 17 a spousta lidí kolem mě, tak, který mi normálně důvěřovali a pomáhali a to, tak mi najednou přestali věřit. Najednou prostě říkají, Peggy, ale tohle to nejde, to už je jako moc, to už je prostě za hranice tvých možností. A normálně mi to řekli do obličeje a vůbec se nestydili jako. A samozřejmě to byla moje další baterie, že jo, dokázat jim, že to tak není, že se mýlej. A já jsem se postavila na ten závod, mimochodem, kdo neví, je to závod úplně bez zabezpečení. Všichni závody, které jedu, jsou bez zabezpečení, to znamená, že máte kolo, máte to, co si vezete, a to je absolutně všechno. Nikdo vám nezabezpečí vůbec nic, nezabezpečí vám, že vám nedojde jídlo, že vám nedojde voda, že budete mít kde spát, prostě třeba zrovna přijedete někde, někam, kde jsou medvědi, a kde se budete spát a budete to muset projet. Bude vás to stát třeba 8 hodin pohybu, který byste normálně už prospali. A proto je to zajímavý pro mě, tyhle ty závody, teda mimochodem, protože to není jenom závod, ale je to závod sama se sebou, víc než porazit soupeře. Je to závod o tom, jestli jsem natolik dobrá a jak umím jako řešit krizové situace, abych fakt do sebe šla a dokončila to až do konce. A tím, že vy jediný nad čím přemýšlíte, jestli máte dost jídla, jestli budete mít kde spát a tyhle ty základní životní potřeby, abyste někde nezmrzli nebo něco, tak je to strašně, jak bych řekla, je to silný zážitek, jo, strašně, nevím, jak to podat někomu, kdo třeba nikdy jako nespal venku, nebo tak, ale dostanete se do hodně krizových situací v tu chvíli, ale pro mě je právě tohleto, to dokázat si to posunout se někam a zažít hodně věcí. A vy se pak vrátíte a zjistíte, že ty negativní zážitky, všechny ty negativní zážitky jsou jenom pozitivní. A tak. Jenom pozitivní. Prostě se vrátíte, řeknete už v cíli, už nikdy. A za rok jste tam zas. Ale co za rok jste tam zas? Vy o tom celý rok jenom přemýšlíte. Ježíš, už aby to bylo, už abych se tam postavila. A pak zas trpíte a říkáte si, kruci, co tady dělám? Kdo to na mě ušel, tuhletu boudu? No ale pak teda zjistíte, že se můžete dostat do míst, které opravdu nejsou úplně pro každého. Tohle je zrovna z Laponska, je to moje úplně srdcově nejoblíbenější oblast. Je to severní Finsko za polárním kruhem. Byla jsem tam, jednou jsem tam běžela závod na 150 km s expertníma sánkama. Jednou jsem tam byla na kole 14 dní. Podruhé jsem tam byla 14 dní na kole a letos tam pojedu na lyžích na závod, který ještě nikdy nikdo nedokončil. Prostě ještě nikdy nikdo. Tak se vás ptám, co může být víc pro někoho, kdo je lovič výzev? Co může být víc než něco, co nikdo nedokončil? Co může být víc než krajina, která je tak málo osídlená, že místama, kudy prochází ta tráť, což jsou teda jenom takový povinný body, tak neprošel nikdo. A jestli tam někdo prošel, tak to bylo třeba před 5 lety, protože každý rok tam jako nechodí ty lidi. Takže co může být víc? A tohle to teda ještě jako mimo
mimochodem, samozřejmě bych se nikdy nedostala do toho hazardování se životem. Já vždycky musím mít všechno nalajnovaný tak, abych si byla jistá, že to jsem schopná svýma silama překonat, že jsem schopná se zabezpečit. Třeba v tom Laponsku, tam jdete a víte, že i první civilizace nebo nějaký místo je 5 dní chůze. A prostě nedostane se nikam rychlejš. Jo. Takže samozřejmě, než bych se pustila jen tak v 15, co jsem tenkrát šla to spát do toho sněhu a řekla si, pojedu na polární kruh a tam to prostě projdu ten závod, tak to úplně není, já mám jasně daný, co si plním, jaký cíle si plním, abych byla vždycky připravená na to, že ten krok další bude těžší. Takhle jsem přijela Ameriku, to je na druhý povídání, to vám tady vůbec povídat nebudu. Ale když už jsme u toho, co je víc, tak nejvíc je to, když to s někým sdílíte. A já jsem měla to velké štěstí, že jsem při jednom extrémním závodě potkala kluka, který nejenom, že má stejné životní hodnoty, ale sdílí se mnou i hodně myšlenek. A podporuje mě v tom, co dělám, já podporuji ho, protože děláme to stejný. A když jedem v tom Laponsku, to je tak blízký partnerství, že tam neexistují žádné hádky mezi váma. Jo? Protože třeba když jste v tom Laponsku, nebo když to plánujete, ty akce se plánují třeba přes půl rok, tak máte sdílenou výbavu zrovna při tom závodě. Jeden má hrnec, druhý má vařič. Jakmile bychom se mezi sebou pohádali a jeden řekl, dobrý, hele, já jdu pryč a šel 5 dní do civilizace a já na truc, 5 dní do civilizace na druhou stranu, tak oba dva brzy jako zemřeme, protože nebudeme mít společně každý sám vybavení na to, aby jsme si v minus 35 udělali vodu, aby jsme mohli nějak přenocovat a přežít. A to je to, co mě obohaťuje. Nikdy nebudu češtinář. Pozor, nejsem češtinář, ale napsala jsem knihu. Můžete dělat velké věci, když se rozhodnete, že je chcete dělat a když je dotáhnete do cíle, jako do konce, když prostě si řeknete, já to udělám a jdu si za tím. Ten závod těch 1000 mil se dá skončit v polovině a spousta lidí, když dojde do poloviny, teď samozřejmě smrdí, protože se vůbec nemijou, teď samozřejmě jsou hladoví a najednou vidějí sprchu a najednou vidějí vodu, tak v tu chvíli ty lidi tam skončí, protože si nevěří, že by zdolali ještě jednou tolik. A takže moje hlavní myšlenka je, pojďte poznávat extrémní situace v tom, že budete v přírodě, budete vnímat každou sekundu, jako by byla minuta, budete vnímat svoje okolí, pozorovat přírodu, pozorovat sami sebe. A chtěla bych vás trošku nabudit k tomu, jak je to skvělý, doufám, že vás to trošku jako motivuje. A taky trošku jako být offline, protože občas vypnout a úplně se dostat jako zdivočilý zvíře někam do neznáma je opravdu úžasný. Takže moje motto, stejně jako motto jedné firmy, je prostě to vypni a vypadni ven. Děkuji.